nejskurvenějších křižovatek tady v Praze. Spíš nejskurvenějších. Průběhově nejskurvenějších. A do toho vlastně ty úplně obce s osobákama je malováno tak dneska v pohodě provoz nula. Je 6 hodin ráno, takže jako je to v pohodě. No a příjezd k Musalskému pivovaru. Dříve minařský závody na Komanču. Točíme bývalý Musalský pivovar. Údajně rezidenční byty. Nejsou vykopány ani základy, všechno prý prodáno. Tohle dole to je Čapková. Denda nezná tohle, to v životě neviděl. Ty to cákáš tady do okna, ty váčo mám z okna ven s tou kamerou. Pivovarská brána stará, ještě když jsem jezdili s koňma, starý formani. Stěny. Ne? Výbrodej, 80%. Nějakou umělotinu. Náměstí. Tohle to sluníčko, to je masakr.
hodinu tady bude větší sranda.